Sari, je tam rybička. Sáruško, je tam rybička. Hledej rybičku. Sárinko. Sáruško, hledej rybičku. Sárinko, rybičku. Hledej rybičku. No je tam rybička, Sáruško. Sári, hledej rybičku. Hledej rybičku. Hledej rybičku. Je tam rybička. Hledej. No hledej. No vem si rybičku. Hledej, no hledej, hledej. Hledej. Hledej rybičku. Hledej. No ty jsi šikovná holka. Ty máš takový dlouhý, koukej Sáruko, hop. Tak, šikulka. A šištičku máš, viď? Co? Čekaj, tady máme. Šiška. Na, Sáruško. Sári. No tak, je šikovná. No hledej.